in English, Ziad Rizvanovic, originally coming from Bosnia and Herzegovina. Now he's a professional fighter in Switzerland. He's a current WK Pro European champion, and he's professional champion from Switzerland and Germany as well. He has more than 70 professional fights. This is just a brief info about Ziad Rizvanovic, the current European WK champion from Switzerland. Coach is out, borci do středu ringu. Borce Ziad Rizvanovic a Petr Hřivna. Pojďme k Péťovi Hřivnovi. Nemá cenu ho příliš představovat. Smash Gym Kickbox Olomouc, trenér Michal Prstek. Petr získal několikrát titul mistra republiky a vyhrál i mezinárodní turnaj Českého svazu Full Kontaktu pořádný v Praze. Czech Open v roce 2006 vyhrál titul mistra Evropy asociace ISKA. A dvakrát se stal vícemistrem světa. To je stručná vizitka Péti Hřivny. Jinak na svém kontě má kolem 50-60 zápasů. Petr Hřivna, modrý roh, the blue corner. Thank you.
Čau, dobrý.